My jsme byli začátkem července ve Spojených státech na mistrovství světa lékařů fotbalistů a to byla naše třetí účast už a tentokrát jsme ji přivezli. Dvakrát jste měli stříbrnou, ale to zlato... Ano, my jsme byli předtím v Budapešti na tom prvním ročníku, potom jsme byli v Brazílii, dvakrát druzí, pak jsme už to dali dohromady. A... Jak si vy jako trenér vysvětlujete, že máte tak dobrý tým? No je to proto, protože my jsme udělali takovou kampaň v celé republice, takže my máme opravdu nejlepší fotbalisty, lékaře z celé republiky, na rozdíl od jiných mužstev, kteří třeba berou ty hráče jenom z lokálních nemocnic. Takže si myslím, že to je celorepubliková záležitost. Co je cílem tohoto projektu, aby si lékaři zasportovali, odreagovali se, nebo budujete nějakou, řekněme, značku? Ona ta akce už začíná být opravdu celosvětová, protože ti lékaři mají zároveň k tomu kongres sportovního lékařství, takže je to trošku jako odborně a trošku ten sport a propagace sportu a lékařství. Kdo vás jako chirurga oslovil, abyste dělal obránce v národním týmu? Tak vlastně vyšel inzerát v našem lékařském časopise Tempus Medicorum, kde vlastně jsme si vlastně všichni přečetli možnost přihlásit se na ten úvodní kemp a bylo nás asi 40 a z toho potom vznikla ta první nominace na turnaj do Maďarska. Jaká jsou kritéria výběru fotbalistů lékařů? Musí tam hrát dva lékaři, kteří jsou trošku ve věku na 40 let, takže to je jedno kritérium, to stáří, aby tam byli opravdu lékaři. Zásadní je, aby měli diplom všichni, taky se to občas obcházelo, teď už se to přísně sleduje, aby to opravdu hrají lékaři. A musí to být někdo, kdo hrál fotbal a my máme v tom manšaftu všechny hráče, kteří mají nějakou historii profesionální. Mm-hmm. Kde vy jste hrál předtím? Tak já jsem vlastně v mládežnických kategoriích hrál v Praze za Libůš a potom už na vysoké škole a už pouze hraju Malou Kopanou. Jak se liší ten fotbal lékařů od fotbalu, řekněme, jiných klubů? Jste na sebe opatrnější, víte, co by vás čekalo? Tak ten turnaj samozřejmě probíhá v přátelském duchu, nicméně jak začne zápas a rozhodčí pískne, tak se v žádném případě nehraje v rukavičkách a ke zraněním někdy bohužel dochází. Výhoda naše je, že si můžeme lecos ošetřit sami. Právě, je to i s přihlédnutím k té sestavě, ortopedi jsou tam, anesteziologové, tak to taky skládáte svůj tým? Musím říct, že to je velice důležitý, protože my tam máme lékaře, kteří jsou profesionální lékaři, zase třeba u hokejových týmů a došlo tam k šití, opichování kotníků, to všechno si děláme sami. Máte jiná pravidla, můžete třeba častěji střídat? Střídat se může hokejově, to znamená, že je to neomezené, což je tedy podstatné, protože přece jenom se hraje 6 zápasů v 7 dnech, což pro nás trénované lékaře je strašně náročné. Jak vy jste, pane profesore, dospěl na ten trenérský post? Já jsem hrál ligu, když jsem byl mladý za Spartu. Prošel jsem celým mládežnickým jako tréninkem ve Spartě, takže mě oslovil pan prezident komory, že mám tyto ligové zkušenosti a pak jsem se k tomu mužstvu také dostal. Vaši lékaři hrají tedy, jak jsem pochopila, každý někde jinde. Jak často míváte tedy národní tréninky nebo nějaká soustředění? Scházíme se 3x, 4x přes rok na různých turnajích lokálních. Máme i přátelská utkání, máme i vlastní kempy, že se sejdeme a je to parta. Prostě je to parta lidí, dneska už 40-50 lékařů a hrajeme i mezi sebou. A... Popište mi to mistrovství světa, kdo byli vaši nejsilnější soupeři? Tak vlastně v základní skupině jsme potkali tým Španělska, Švédska a Mexika. Tu skupinu jsme, dá se říct, suverénně vyhráli. Ve čtvrtfinále jsme narazili na nováčka silný tým Irska, což byl tým velmi dobře připravený a tam jsme vyhráli 1-0 až gólem v závěrečné části utkání. V semifinále Spojené státy americké, to výhra 4-1, tak nedá se říct, že by to bylo jednoduchý zápas, ale přece jenom jsme to měli pod kontrolou a ve finále tedy s Maďarskem, kde jsme se sice brzo ujali vedení 1-0, nicméně Maďaři byli velice dobří a zbytek utkání byl vyrovnaný. V závěru tedy se jim podařilo vyrovnat z penalty a vlastně my jsme až v penaltovém rozstřelu rozhodli o titulu mistra světa. To musely být nervy. Byly to nervy, zvlášť po těch dvou druhých místech. Už jsme to prostě chtěli. Strašně jsme to chtěli. Máte v týmu také psychologa?
Nemáme psychologa, máme tam jednoho psychiatra, ale ten hraje dobře. Máme gynekologa, který působí zároveň jako psycholog. Jistě, je to potřeba někdy rozebírat z těchto úhlů pohledu nějakou taktiku, kromě té sportovní? Tak my vlastně, dá se říct, že ten týden se bavíme jenom o fotbale. Nebavíme se vůbec o profesních problémech, ale tím fotbalem žijeme a bavíme se o tom pořád. Jak složité je uvolnit 40 lékařů ve stejném termínu na týden na mistrovství světa? Oni si lékaři berou dovolenou. To je prostě jenom ti, co přednáší, jako v tom kongres, tam je zároveň kongres o sportovní medicíně, tak jenom ti lékaři, kteří mají prezentaci, tak to mají jako zvolna. Jsou uvolnění nemocnicí, ostatní jsou dovolení. Kdy a kde bývá nebo bude vidět k vidění fotbal českých lékařů tady u nás na Trávnicích? Dostali jsme nabídku 2018 pořádat mistrovství světa. Chceme to tady, no. Chceme to tady na Strahově. A teď je třeba nějak, jak jste říkali, že máte nějaké přátelské... Plánuje se koncem září, by to mělo být v Rudolfově u Českých Budějovic, by měl být víkendový kemp. Kdo bývají vaši fanoušci, vaši pacienti? Pacienti ne, spíš rodinní příslušníci, kamarádi, přátelé, a teď se to možná trošičku víc jako bude medializovat, takže asi přijdou možná i lidé jiní. Jak na vaše sportovní aktivity pohlížejí třeba na klinikách, případně vaši nadřízení, fandí vám? Musím říct, že velice pozitivně a všichni nás podporují a jak v práci, tak doma, to podpora je velká. Vrátím se ještě k té myšlence. Má to i nějaký další dopad, kromě toho, že si lékaři odreagují, zasportují, má to ještě přesah nějakého jiného charakteru? Teď říkám ty poslední roky, kdy už tam je 18 mužstev z celého světa a dokonce se připravuje kvalifikace americká, evropská a možná 2018, až to bude v České republice, tak to už je přes 1000 lékařů, kteří přijedou na ten. To už má opravdu velký přesah, protože s příbuznými to dělá už třeba tisíce lidí. To je velká akce, to už je opravdu velká akce. Mě zajímá ten zlom ve vašem životě, ve životě každého z vás. Jste asi chtěli být původně fotbalisté, nakonec jste lékaři. Kde nastal ten zlom? U mě to bylo, když jsem hrál teda ten ligový zápas, tak tam jsem viděl, že když mě prodali do divize, do třetí ligy, tak jsem viděl, že tudy má cesta nevede, tak jsem se rozhodl pro tu medicínu. To už je opravdu 20 let zpátky, no přes 20 let. Takže pak už jsem hrál jenom taky lokální, ty uládí, nevím jak to. Tak samozřejmě tím, že jsme vyhráli titul mistra světa, tak se nám všem, dá se říct, splnil dětský sen. Nicméně ve škole to bylo tak, že doma mě vedli k tomu, abych studoval vysokou školu a ten fotbal nebo ten sport byl jako zájmová činnost, ale samozřejmě velmi důležitá. No a teď nevím, jestli máte děti už potomky, tak to znamená, jak vy se budete rozhodovat, raději tu sportovní kariéru u nich vidíte nebo tu lékařskou? Jednoznačně lékařskou. Nápodobně. No, poslední věc, ten trenérský post pro vás také nějaké splnění, řekněme, toho, že řídíte fotbalisty, nebo to prostě vyplynulo? Já už jsem nečekal, že jako se dostanu k fotbalu zpátky, protože tu kariéru jsem vedl úplně jinou cestou, takže pro mě je to nějaké naplnění, vrácení se, nádhera.